Komunisti regulovali řeky. Stavěli přehradu. To byly díla hodní faraonů. A kolik lidí na to makalo? Ocel jsme vyráběli. Magneťáky, fočáky. Ve srovnání s tím, co máme dneska, jsme měli hovno. Ale byli jsme v podstatě soběstační. A ještě jsme živili Rusáky. A žilo se. Spartakiády. To byla obrovská lidová zábava a dávala nám pocit jednotnosti. Měli jsme tady nakývlovaný sovětský vojáky a věděli jsme, že jsme Češi. A dneska? Dneska co? Hovno. Já tomu nerozumím. Žádný pocit, že jsme národ. Nahoře si nás dělají prdel. A dole každej sedí popuštěný u svýho počítače. A když se zrovna nehoní péro, tak se z toho nakazí nějakou pičovinou. Takhle na tebe z krví může vyskočit nějaký chlápek, který si usmyslel, že je Al-Kaida. A tamhle holka, která z internetu tak zblbne, že začne nosit burku. Češka. Není to všecko na piču?